A chcela by som sa pýtať, počuli sme, že vy si chodíte do tohto salónu oddychnúť, že si tam nechávate robiť vlásky. Áno, a kafe dobrý. A dobrý kafe, že ako často sa dostanete a či to je teda predĺžovanie, alebo sú to nejaké špeciálne kúry? Mám období, kdy mám ráda krátký lásku, mám období, kdy mám ráda dlouhý, ale mám hlavně ráda vždycky vlastně upravený a o ty se mě právě starají salonu Yes. Ale já tam nechodím tam a myslím, že budu chodit i sem nejen kvůli tomu prostředí, ale hlavně taky kvůli přátelství a velký úctě Luce Libovický, což je majitelka a hlavně člověk tak silný, jako krásná blondýna, která udělá takovouhle věc. Je to prostě bomba, podle mě jako klobouk dolů a zasloužila by si opravdu metal. Já mám ráda silný ženy a to prostě pro mě jako Lucka je a jsem ráda, že jsem její přítel. A vždycky ji budu podporovat. A v tom to je krásne vyjadrenie a význanie voči nej ako žene. A vy v skutočnosti prezradíte tie vlásky, že máte v skutočnosti také stredne dlhé, alebo ako kratšie. Tak já je mám teďko prodloužený. Vždy máte také krásne vyčesané v televízii. Tak já se ráda měním a protože zpívám každý den, tak pořád chci být jiná a jiná. Ale jinak civilu mám prodloužený dlouhý vlásky a svoje mám tak normálně. Nevím kam, polopatky, ale takový ty, s kterýma pak hážu, tak ty mám až po záda. Ste s nimi taká krásna. A robíte nejakú špeciálnu starostlivosť na vlasy, alebo to všetko zveríte v salóne, že či si robíte doma nejaké zábary, alebo si to zveríte všetko odborníkom radšej? Nechávám barvičky, nechávám na odbornících a já se o ty vlasy starám tak, že se snažím být šťastná. A ono to na těch vlasech vždycky je vidět. Ono to totiž není vidět jen na očích. Ono je to vidět i na vlasy. A prezradíte, že ešte ti niečo iné, treba predĺžovanie rias, alebo... To jsem zkusila a to mě trošku omezovalo, ale jako vím, že nám to sluší. Já nejsem proti, když někdo něco takového si vymyslí a něco na sobě mění a fandím každému, kdo se prostě do toho pustí. Já mám ale ráda svoji přirozenost, protože to je to, co si myslím, že lidi třeba u mě mají rádi a já bych taková chtěla být. Obyčejná holka, s kterou se lidi umí stotožnit. To, že se umím hezky namalovat, hezky učesat je fajn, ale to umí každá žena. Ale jinak bych chtěla být normální, nic dokonalýho, nenávidím dokonalost. A právě proto vás... I když to je pravda, že bych v příštím životě chtěla vypadat jako Simulka Krajinová, která tady stojí vedle nás. To je zlaté. Ešte by som sa opýtala, že aký zákrok určite by ste nechceli skúsiť? Akože z takých tých moderných metód, či máte nejaký taký... Já bych asi nezasahovala bych do obličeje, protože vím, já mám nemocný oči a vím, jak najednou se to změní, ten výraz v té tváři a kdyby přeci, já to nechám na přírodě, ale aby mi jiný člověk zasahoval do mýho obličeje a já jsem potom se na sebe podívala, nepoznávala jsem se, tak to bych nerada. Ale některým ženám to opravdu sluší. A já hlavně neříkám nikdy. Nikdy neříkej nikdy. Třeba se stane, že to bude jinak. Zmeniť napríklad farbu vlasov? Ešte máte to jsem zkusila, ale nemám. Já nemám bolo také svetlejšie, viem, že ale to bylo kvůli filmu. Áno, kvôli filmu to bolo, áno. Já se snažím spíš to nechat na přírodě, protože příroda věděla, ten nahoře věděl, proč mi udělala černou. Moje vlasy mají být černý a pak mám ráda černý boty. Černě začít, černě skončit. Vám to je veľmi prístane. Aj ste nosili čierny lak. Ale to už ježišmarja, ale než jsem potěhotněla, ale Filipu už je 17, takže to už je leta. To už je tam, ale zase to ide. Mám ráda čistý. Zase sa to nosí. Ako sa viem, že máte veľa povinností, ste vyťažená, divadlo, koncerty, rôzne charitatívne podujatia, že kde čerpáte energiu? Viem, že hudba je váš a spev je na jevišti, že... Na jevišti. Všechno okolo samozřejmě je velmi náročný, protože než se dostanete na to jeviště, tak je to spoustu učení, přípravy, rozhovorů, focení a to na kontaktu, ale pak když přijdu na to jeviště, tak to je samo o sobě relaxace. Když něco děláte rád, tak je to prostě vlastně meditace. Vlastně to je ta meditace. A robíte aj nějaký občas nějaký šport, alebo nějaký běh, alebo... Ráno cvičím. Ale tak zkoušela jsem posilovnu a to není pro mě. Já jsem se zamilovala do jogy a myslím si, že já si u ní zůstanu. Budeme vás teraz vidět nějak v dohľadnom čase na Slovensku, nějaké koncerty alebo něco? Já jsem na Slovensku nějak pořád, zdá se. Teď jsem měla koncert v Banské Bystrici, v Nitře, v Kežmarku a taky myslím, že mě lidi zase uvidí v televizi, protože chystáme Československo. Má talent a na to se těším, protože budu. Jinak mimochodem dneska večer jsem při
přímém přenosu s No Name na Slovence roku. Takže vy ste v Bratislave, tak akože stále jednou nohou. Ježiš, táta je z Petržalky.